Aby jsme si rukou, tak počkej. Na hlav. Ahoj! Ahoj! Sobre víru, vykant. Že u vás bydle. Že u vás bydle. Ať to všechno vyjde. Úplně za normálního člověka, prý Martin. Jo, nevírus velká. Jak zabitý ten pejsek. Kdyby jsem mu načinal nějaký myškot nebo něco aspoň, podélkový, podívejte, takový nedomrlej. Je to škoda, vy takový takový tak. To je ta moje roubenka, kdybyste mi hledali někdy. Ještě ne to vykradení, ty lesy tady přece to ještě trošku funguje, rozumíš, jo? Ale počítám, že letos a končíme tady. Letos tady končíme. No to víš, že obecní lesy už jsou splundrovaný. Tak tady bude kousek třeba. No tak zavčas musíš hodit do lesa. A hlavně nechoď do svýho. Do svýho nepůjdu, vole. By se to mohlo. Taky to bude vyhazovat, vole. Tak. Pojedeme na další kalousku. Privatizované. Třeba to Merkelová domluví tady o té paní, tady můžete zůstat, jinak musíte o další vesnici dál. Vlastně
Nějaký slipy, Pavlovo, Pavle. Teplý oblečení, koži, čepiče. Čistý, pokud možno. Bude zima. Mám, takhle mi to naučila paní učitelka. Paní učitelka, že já mám dobře. Máme to dobře. Kolik to má být? Tak teď už 11. Ne, takhle je to dobře. Jedno bříško a druhý bříško jsou dvě bříška, tak jo? Jo, dvě bříška. Paní učitelka si mi učila úplně dneska něco jiného. Tuto si mi dneska učila, abych takhle to Jo, pověděla. ale to se nesmí nikomu říkat, děti. Jo. Co? Nějaký výborný rychlý recept, rychlá večeře. Chleba na Večeře, jo? Co vyjde? Ne, krajice chleba, udělá z nich topinky, na tu topinku dělat smaženici, vycákat to všem možným a těma patičkama je. Co je to? Tak večer jsme tady, jo? Jo. Zapít to Ježišmarja, má bazeno. Postupujeme. Přejeme vám dobrý den, pojďte všichni z domu ven. Budeme se veselit, masopustu užívat, dokola při muzice, budeme v maskách tancovat. Průvodem teď s námi pojďte do hospody slavit. Baku se za jeho hříchy dnes musíme spálit. Dobrý den přeju, dobrý den. Jen se nebojte, on se s náma může družit. Jo. To není zakázaný zase. To je nějaká doba. My neznáme. Tak by se měla. Já jsem měla. No, já už jsem taky ale měla. Můžeme každý chloubě, jak můžete s každou. Tak na zdraví. Míro, co pak si dá? Jedu vám na hač. Míša. Jmenuje se Míša. Podle toho na nutu. 6. Jako mě. Pepičku, najít se v ten sák.
Učila sexuální výchovu a zrušila jsem to. Nedaj oblečení. My to vůbec tady neznáme. Co učíte teda, paní? Sexuální výchovu. Matematiku, tamhle jsem spočítala příklad, zrovna jsem spočítal. 5 plus 5 je 8. A paní učitelka řekla, že to tak dobře. Jo. 2 bříška dohromady jsou 8. No. Jo. Ještě vyjmenovaný slova, to jsme se ještě neučili. Co to je za třídu teda? 3. B. Jo, to je ona. 3. B Vrhaveč. Ne, jo. Ne, my jsme z vedlejší vesnice, my jsme utekli. Jak dlouho s tím chodíš? 30 let. Tam si přijď do obecního lesa. Nějaký metr tam může uříznout tu podložku. Tady mu to neříkej. Ale tady mám Marečku, koláčik na nás. Průvodem teď s námi pojďte do hospody slavit. Bakuse za jeho hříchy musíme dnes spálit. Musím za hospodářem dále. Dobrý hospodáři. Dobrý. Jdem. Jdem. A to hospodář. To je stvrzenka, že jsme tady byli. Takže jsme tady byli a vůbec. Já bych to jako nechal jako velmi tajné. Tak, ještě jednou koukáš, viď? Ne, já jdu po kyselé ryby. Medvědek, kde jsi? Rum. Tam si rum. Já ho nechci. Obrátila se tě. A tady jsou účastníci zájezdu. Račte milostivá. Já už na to nevidím. Jdu nohama. To je od těch kamarádů Merklových. Alonku, my jsme přijeli autobusem. Strašně dlouho to jelo. A zdražili. Důchod nám na to nestačí skoro. Nám přidali teďka 12 stovek v únoru. Jo. Hledáme vodu. My 2 vodníci A voda hledáme. není. A není. A asi dlouho nebude, protože nesněží, není pořádná zima. Z Rožmberka jsme přijeli z Vítka. Tam je voda. A hodně A tady vody. ne. A tady není. Tady je jenom na Chodíme jednom od místě. chalupy k chalupě všude a jsou. nikde nemají rybník. A všude jsou. To je poctivý tabák z Kutný Hory, kamaráde. Jo? Tam byl ten syn koudelníkovo, starého koudelníkovo syn tam byl. A ten tam dělal ten tabák. A on to, Není kamera. a on to distribuuje i sem na Šumavu. Pojď se to vedle mě. Já už jsem Ten tam pes byl. taky kouřil ty cigarety. A podívej se, jak dopadl. Mě už to spolklo. Ten úplně vyschnul. Teď jsem ale kouřil. Toho píška mlínek. On spal dlouho u radiátoru a vyschnul chudek. Ty jsou švorky, jak jsou tam ty hranice s tím dřevem, to je všechno kradený, ty vole, to je hrozné svoloč tady. No. Pojďme za východ. Běžte do obecního lesa, tam je dřeva dost. Starosto, Krautenberg nedorazil, Anček Obohaný taky ne.
A Krakonoš tady doporučuje kozo, to je živočišní pití, jo, to je z našeho lesa, takže na zdraví všech kozenek. Dobrou chvíli. Občané žádají, chci sněžné, anebo je to něžné dělo, chci sněžné dělo a biatlon, biotop a rybník. Kup starosto i vodu. Jarka a vodníci. Jsme úplný chudáci bez vody. Tam na tom rybníce je soukromí, to u nás v Syrii neexistuje. Jo. Všechno natáčíte. No to je správný. To musí všechno pod kontrolou, protože my uprchlíci to tady s vámi myslíme dobře. My vás tady chceme přivítat, když to přijde jako 15. manželka, budeš přijata. Vodnice bude přijata. Tak, to musí se z toho harému snažit. To já se budu snažit ze všech sil. A dělat všechno, co po tobě Aláh bude chtít. Aláhu, dej nám vláhu. Tak. My chlapi, ženský, tady v té Evropě uděláme díru do světa. Pojďte všichni z domu ven, budeme se veselit, masopustu užívat, dokola při muzici, budeme v maskách tancovat. Klacke si nemáš do hlavy, jo. Baku se za jeho hříchy musíme dnes spálit. Bouši, ty jsi úžasný pík. Strašně to sluší. Nenadívejte ho. Ale...
že bude větší prčap na to, ne? Zákonní potraviny. Jako jsou? Indulona. Mamině. Mamině. Ten pičifuk a delisa. Pak samozřejmě tady máme ještě věci, které nejsou úplně potřebné. A pak tady máme samozřejmě džusík. A pivo. My děkujeme našim občanům za to, že se postarají o naši krajinu. Aspoň někdo. Bakusy, Pojď běž, babice. za tvoje hříchy, kdy jsi dneska tady před náma všema si říkal, že jsi hodnej, nebyl jsi hodnej. Všechny pole byly mokrý, podmáčený. Všechny lesy byly vysušený a nic z toho nebylo. Tady je to vidět. Bakusy. Nebylo to dobře. Ty jsi neplodil úrodu dobrou. Ty jsi nepřál všem našim zemědělcům. Za tvoje hříchy, kdy jsi v hospodě chlastal a kouřil. Za tvoje hříchy tě dneska upálíme. Dobře tě tak. Bakusy. Fuj! Už je konec masopustu, už je konec veselí, koupíme si růženeček, budeme se modliti. Tak jsme konečně našli tu vodu. Vytouženou. Celý den se za ní plachtíme a teď jsme ji našli. Konečně. Rybník stojí na suchu. Doufám, že aspoň posečou. Ale koupaliště to zachránilo. Máme vodu.